3, už jsem na tobě. 4, když už je to lepší. A klidně, když už to cítím, tak se dáme i. Zůstaňme u toho, že vám ani moc nezávidím, že při utírání zadku permanentně čuvíte na otisk tvého. Maťas! Permanentně se bojíte toho, čeho se ty přečnívající tandouty a permanentně se přitom zvedáte. Je to vaše, je to vaše. Ušetříte přitom zhruba, vykalkuloval jsem to na 20 korun měsíčně. Já vám gratuluju tobě. Gratuluju tobě. Martine, naopak. A gratuluji Ivošovi zisku 20 korun měsíčně. Po absolvování všech technických. Já bych chtěl říct tobě, že my se na rozdíl od tebe nebojíme svých exkrementů a rádi se na ně podíváme. Ano, to je na tom, jak já je občaně zkoumal. A já vám to Marťa, tohle. Ty, jedna, raz, dva, 3, 6 dílečků. Ale Kuba ti špatně řekl, nebo špatně, nešťastně. Základ jsou 4, jo? Je prostě hovoří 4 dílečky, což je jako rád, protože mám blbý papír, jako přehnul, jsou tam dvojitý, jo, to už je v pohodě. Jo, a mám raz, 2, 3, je to pořád, už to vyhodím, protože jsem... Dobře, normálně, když budeme mluvit o nešťastný kupový hlášce, tak já mluvím o nešťastný hlášce, ale v tu chvíli to nedá. Ticho! Mluvíš o nešťastný. Co děláš? Tak mě ne? O 4, tak já se omlám za svou nešťastnou hlášku o 7 útržcích, ale já to umím i ve 4. Nech mě. A proč bych tě nechával, když to je hloupost? Martine, já to vím bez Počkej, tak počkej, tak mi nechte si ale já se nechám nedávám ani minutu, okamžiku, postavení, že jsem tady na to jenom já a Verča a budu se to stát, tady mám teďka ani slyšet to nechci, mě to tak mi to pověz. Teďka udělám, a vlastně zakončí to vykalkulováním tvých celkových raz a 2 a už jsem v pohodě a mám to posynchronní tím, že jsem se podíval. A teďka si ty utrhneš takhle, počkej, teď ti to ukážu, jo. Tví, to si teďka napravil, 4 čtverečky na pěknou sračku. Když mluvím, každý to známe a tak si tady ty a půjdeš na ten hajzlík a zvládneš to tam na půdu. Když hovořím o 4 čtverečcích, tak mluvím o 2 vrstvém toaletní papíru, Jony. O 2 vrstvách. Ej, chlape, vem si to a na pohodu si to čili ještě 2. Ne, mě to nevadí, protože vím, že si myslíte, že vy dva, mě to za to stojí, mluvím o 2 vrstvém toaletní papíru. Každý z vás. Martine, když vám já... Překládejte, v okamžiku, kdyby jste na záchodě, máte takhle dlouhý toaletní papír, a teď jste na záchodě a utíráte se, až to nepřiznáte, protože jste strany, si říkáte, Ježišmarja, kde se ty okolní kousíčky povalují a čeho se tak ty si řekneš. A ty si řekneš, já to prostě vydržím, protože ty 3 koruny měsíčně, ty za to stojí. Martine, ale při 4 dvouvrstevých papírech, já vemu dvouvrstevý papír, utrhnu si 2 čtverečky, tam ne. přeložím je takto, jo, zrovna si ještě popložím přeložím je takto, přeložím je takto, utřu se, přeložím je takto, utřu se, a když tam ještě stále něco mám, tak to přeložím ještě takto, a utřu se ještě jednou. To je můj člověk. Ano, jo, s tím papírem, 2 čtverečky, připojím 6 čtverečky, takže ušetřím asi 80 korun na papíru. Já ti gratuluju zisku 8 korun měsíčně, já ti k němu gratuluju. Navíc? Já ti k němu gratuluju. K těm 10 korunám při 2 vrstvém papíru. Ne, OK, jsem ochoten.